próbowałem sprawić koleso. Masz czas, Josefe? Josefe! Ja zabrałem już aj światło, już się tu nie boję. Kurwa, Josefe! Z tym światłem nie ser, ja wiem, że tu si. Nie musisz furt zasignat. Josefe? Josefe? A, máš tu bordel, Josefe! Hm? Máš tu bordel. Kurva! My tady vůbec nepijem. Dámy a pánové a páni a dámové, asi 5 lidí nebo 6 lidí mě psalo o tom, jestli vám ukážu vyměnit ložisko v kole. V takovém to kole jsou na pínska, ukážu vám, jak vymátit ložisko ven. A potom ho to mají nasadit, když se vám rozkočí kuličky, tak to mají nasadit na zpátek. Protože jste mě si začínali tak trochu srat a tak trochu jste mě nedoutili to natočit. Takže můžete být na to. Vezmeš si koleso, to je základ, vezmeš si kluč, cigaretu a pivo je tam. Rozevřeš si svěrač, tak aby byl tak akorát. To musíš jít v oku. Dáš si tam kolesko. Vezmeš si takovýto fajný šrubovák. A tady jsou prachovky, takže to zapáčíš. Dobré. Druhá je z druhé strany. Druhá strana to znamená, když to kolo otočíš naopak. Abyste se mi neptali, jak se otáčí kolo. Dávej si pozor, nebo to ztratíš. Piča, zamazané to, dva zeliny. Druhé je tu. Tak! Tady je tam segrovka taková. Je tam segrovečka, já ti ji ukážu. Tady toto na kraju s těma dňůrkama, to je zvaná segrovka. To potom můžeš křápat a Jirka, a proto ti to nepůjde ven. Protože je to tam schválně, aby to nevypadlo. Takže si nemyslíš, že to vymlátíš přes tu segrovku, to je pevná dost. Tak, segrovky jsou tady takovéto nástroj. Jsou tam takové špičky na vrchu. To se dává do těch koleček, co je na té segrovce. Takže to tam dáš, nastrčíš to a zmačkneš, když to půjde. A už šla trochu. A. Fuj. Segrovka je ven. Takže o co jde? Prvá jsem to chtěl vybuchat, že tam by měla vzniknout taková hranka, že si to vlastně dáš bokem a budeš to takto dokola vlastně vytlukat ven. Jenže tam ta hranka nějakým způsobem nevznikla, takže to vyřeším jiným způsobem a tím, že si tam dám šrub s matkou na to ložisko a uděláme to, že to tam prostě obvaříme na to sedlo toho ložiska a z druhé strany to potom vymlátíme ven. Jinak způsob neexistuje. Tak, teď to otočíme. To ten tohle nahořil, aha. A jak si můžete povšimnout, ložisko se nachází na šrubu. Šrub můžeš vyhodit nebo se ho zařezat. A to samé uděláme i z druhé strany. Moja šablona, skoro jsem si ho rozbil. Ložiska jsou ven, uděláš to úplně na šéfa, sám doma. Takže v kole se nám nachází dvě prachovky, kousek nějaké trubky s kouskem jakýsiho plecha, dvě ložiska, ale bez těch šrubů, to jsme tam dávali, když jsme to svařovali, jestli si to nepamatuješ, jestli je to hrozně dlouho na tebe.
A ne, že se mě vás v nějaký blb zeptal, ale jestli to kolo je přední nebo zadní. Vám urvu vole ruky a nešu lidem. Já si zmlu povšimu, tak to vůbec není těžké dostat ven. Potřebuješ tomu akorát kladivo, svářečku, kuklu, nějaké dva šruby. Hotové, šruby dlouhé asi tak 100. Prostě ti musí vylézt spod toho kola ven. Vždycky si to ložisko na vrchu, vždycky si ho prostě očistí nějakým toulenem nebo nečím, aby se ti ten svár do toho chytl. Aby tam byl prostě průvar, když tam máš nějakou nečistotu, masnotu, tak ti to bude pěnit. Jak na herka na pivo z Lidla. Takže to dneska ukončím, není to vůbec těžké dostat ven, tak už mě nepíšte, jak se to dělá. Aspoň já to dělám takto. Jako sorry, že to děláte jinak. Když to moc dobře víte, tak nepíšte, že jste zvyklí to dělat, vole, já nevím, kurva, nečím prostě jiným, já to dělám tak, dejte mě pokoj, já jsem vám to ukázal, pokud máš svářečku, přední nebo zadní kolo z pinska, které máš nafoukané, které ti háže, tak si to udělej, třeba tak, jak jsem ti to ukázal já, zatím papík, no, jdu do prdele už, na škopek, nebo kam, ahoj. Jo, pro další podobné videa zanech třeba lajčík. Jestli chceš druhý díl, příště uděláme přední kolo, takže po přední kolo zanech like, anebo jestli nemáš subík, zanechaj subík, anebo zanech komentář místo lajku. Komentář je vždycky lepší. Vypil se čtvrt piva a už chytám mangu. Nic nemůžeš omlouvat, že se omlouváš, že dlouho se neomluvil, že se chceš omluvit, že by se omluvil, že se dlouho nevydal video. Kurva, co?